Odhalte vycházející hvězdy, tak se jmenuje nová panelová výstava na náměstí Míru, ve které studenti ze střední a vyšší odborné školy Michal představují svá díla. Nejlepší práce za celý školní rok byly slavnostně vyhlášeny a oceněny. Na náměstí Míru se koná již po šesté Fest Michal, v rámci kterého studenti ze střední a vyšší odborné školy Michal představují svou tvorbu světu. Pod čirým nebem zde tak můžete vidět studentské práce, které nesou podtitul Odhalte vycházející hvězdy. Pro mě jako pro starostku, která kouká na ty panely z okna radnice, tak je to příjemné zpestření a oživení toho veřejného prostoru. A jsem velkou podporovatelkou těchto akcí, kde se vlastně jednak Pražané mohou přijít podívat na ukázku tvorby mladých umělců a jednak tito mladí dostanou prostor pro to, aby se někde v tom veřejném prostoru představili. V rámci zahájení výstavy zde byly také slavnostně vyhlášeny výsledky nejlepších studentských děl, ať už z oboru filmová či fotografická tvorba nebo grafický design. Pro mě to znamená, že za ty 4 roky jsem se vlastně něco naučil, že se mi něco povedlo, protože vlastně na tom filmu jsem dělal 7-8 měsíců. Mám tady tenhle plagát, to je moje tvorba, co to můžeme vidět. No, to je vlastně plagát na město Brno, protože jsme měli zadání příběhy českých měst a já vlastně mám Brno rád. Tenhle plakát jsem dělala na město Poděbrady. A Poděbrady jsou mý takový druhý mateřský město. Celý Fest Michal vznikl před 8 lety a zrodil se právě v hlavě studentů. Shodou okolností to jeden z těch studentů byl syn Jana Svěráka. Já bych jim popřála takovou trpělivost a popřála bych jim invenci, no, protože vždycky nejhorší je něco vymyslet. Zájemci o studium na střední a vyšší odborné škole mají stále možnost posílat své přihlášky k talentovým zkouškám. Nela Štefanová, Televize Praha.